Zdar tady Strojda, vítám dalšího výstižního komentáře. Takže Čína nám tady předělá propagandu a Evropská unie pro nás nic nedělá. Tak na tohle a ne, jenom na tohle se dneska podíváme. Tak jdem na to. Tak, jaká je v současné době situace tady u nás v České republice? Ozývají se hlasy, že vlastně moc chválíme Čínu a klaníme se jí za to, že s náma udělala jenom obyčejný obchod, takže to není nic, co bychom je měli tolik vychvalovat, a zároveň se říká, že si Čína tím dělá nějakou propagandu, že si vylepšuje svůj obraz, přitom vlastně ten virus pochází od nich a tak. Zároveň se ozývají hlasy, že Evropská unie vlastně pro nás nic nedělá, takže na tohle se mi podíváme na tuhle situaci, jestli teda Evropská unie opravdu pro nás něco dělá, jestli se správně chová naše vláda vůči Číně, vůči Evropské unii, a vlastně kdo tady dělá tu propagandu, jestli ta propaganda je správně, špatně, co vlastně ta propaganda je, jestli má být, to si řekneme na konci. Takže jdem na to. Začneme tím problémem ty Číny. Taková rekapitulace. V Číně, když to vezmeme chronologicky, tak v Číně vlastně vypukla ta současná nemoc, nebo současný koronavirus se tam začal šířit. Zároveň to není první, který se tam začal šířit, stejně tak tam začaly i ty předchozí. Když to tam teda vypuklo a začalo to tam řádit v tom lednu, nebo prosinec, leden, únor, tak vlastně Číně se hodně pomohlo. Pomohli jsme jiným, ale i další země Evropské unie, takže se dá říct, že Evropská unie pomohla, protože Evropská unie jsou ty evropské země. Takže my, Maďarsko, Rakousko, jsme tam posílali nějakou humanitární pomoc, nějaký zdravotnický materiál zadarmo. A teď se situace obrátila, vlastně když už Čína je na tom líp, tak vlastně ten zdravotnický materiál začíná dodávat zemím v Evropě, ale ne zadarmo, ale vlastně regulérní obchod, na čemž jako není v podstatě nic špatného, ale je dobrý to rozlišovat jako ten dar a ten obchod a za co má být člověk jako vděčný až moc a za co ne. My za ten obchod, tak my, tím myslím politiky naše, tak vlastně tu Čínu adorujou, dělají se tiskovky na letišti, kde je prostě Hamáček, Babiš, a vlastně o té Číně se hodně mluví. Když se někdo do té Číny opře, jako ten týpek z toho synopsisu, tak se Hamáček najde čas na to, aby se vůči němu vymezil. A prostě se té Číny hodně zastáváme. Je pravda, že nám hodně pomohli, ale prostě pořád je nějaký regulární obchod, je to odsaď. Platí totiž, že od té Číny nakupují i ostatní země, ale že by dělali kvůli tomu tiskovky s celou vládou na letišti, to se prostě neděje. Zároveň ještě se řeší to je teďka takový žhavější téma, že ten materiál z té Číny, že není asi úplně moc kvalitní, ale je to na úrovni spíš zase toho, jakoby těch táborů dvou proti sobě, protože se objevují nějaké fotky o tom, že jsou z Číny nekvalitní roušky, ale přitom to nejsou ty roušky z Číny, nebo že ty respirátory, že jsou taky jako pochybný. Ale zase to někdo komentoval, že vypadají pochybně, ale vlastně třeba fungují, prostě vypadají jenom jinak. Nebo ty rychlotesty, které jsou z té Číny, tak se nejdřív říkalo, že mají jenom 20% úspěšnost. Ale teď se zjišťuje, že se nemají používat na začátku nemoci, ale až na konci, ale to se vyjevilo až potom, co to začali ty zdravotníci kritizovat, tak se nejenom upravili ty návody, jak ty testy vlastně používat. Takže spíš vlastně už je to tak přecitlivý téma, že se tam objevují takovýhle zkazky, ale přitom to není zas tak hrozný. Takže takhle to šlo s tou Čínou. Pak mám trochu víc k té Evropské unii, protože se právě říká, a já jsem to měl i v komentářích pod svým videem a na Facebooku to hodně, že teda Evropská unie pro nás nic nedělá. Teď to téma trošku frčí kvůli tomu, že se schválila ta pomoc z Evropské unie, kde jediný, kdo proti tomu hlasoval, byl europoslanec za SPD, jak se jmenuje ten doktor Ivan nějaký. No to je jedno. Takže co vlastně, jak to je s tou Evropskou unii? Tady se přiznám, tady vycházím hodně z článku na Respektu, který k tomu vyšel hodně zevrubný, dávám odkaz do popisku. Samozřejmě Respekt, myslete si o tom, co chcete, ale je tam pěkně dobře sepsaný vlastně, co se všechno děje a proč vlastně ta kritika Evropské unie v tomhletom ohledu je dost bezzubá. Protože je nutný říct, že Evropská unie vlastně má tři druhy pravomocí. Má výlučné pravomoci, kdy rozhoduje Evropská komise nebo ty evropské orgány sami za sebe, nebo jakoby nehledě na to, co si myslí ty země. Pak jsou ty společné pravomoce, které právě se rozhodují společně se souhlasem vlastně těch národních vlád. A pak jsou pravomoce podpůrné, kde vlastně nemá ta Evropská komise vůbec žádnou jako rozhodovací pravomoc, jenom dodává nějaký doporučení, metodiku a podobně. A právě ochrana zdraví
a vlastně zdraví lidí je přesně v této třetí části, v těch podpůrných pravomocích, kde Evropská komise nemá vůbec žádný rozhodovací pravomoci, že by mohla něco sama rozhodnout. A naopak to stojí všechno na těch národních vládách, takže když se teďka kritizuje Evropská unie, že nic nedělá, tak je to prostě dost vachrlatý tohle vyjádření, protože vlastně tohle je jedna z těch mála pravomocí, které leží přesně na národních vládách. Ne jak třeba azylová problematika nebo obchod, to si ještě řekneme ke konci. Ale dobře, takže Evropská unie má jenom tyhle omezené pravomoci. A co v tomhle smyslu dělala během této koronavirové krize? Existuje agentura Evropské unie, ECDC, Evropské středisko pro prevenci a kontrolu nemocí. Ty už na konci ledna vydali varování o tom, že začíná řádit ten virus a že hrozí jeho přenos do Evropské unie a už v tu dobu dali 10 milionů eur na výzkum toho a začít to zkoumat. 7. února šla výzva do všem zemím Evropské unie, aby si opatřili zdravotnické pomůcky. To, co vlastně se tady teďka dlouho řeší, že i Vojtěch vyzýval nemocnice a podobně. Takže už 7. února šla tohle výzva, na kterou nereagoval nikdo ani u nás, ani jiný evropský země. Jo? To není jenom jako výtka proti jenom České republice. Zároveň v tu chvíli se začala vyjednávat, to mám tady přehozený, zároveň vznikla další evropská expertní skupina, na ten výzkum se přidalo dalších 38 milionů eur a dál se to zkoumá. Zároveň se teď začal schvalovat ten podpůrný fond těm zemím Evropské unie, který teďka byl schválený, kde vlastně Česko má z toho nárok na 1 miliardu eur, je to dohromady asi nějakých 38 nebo kolik. Nebo 35 miliard eur na vlastně přímo pomoc s tím koronavirem. Samozřejmě to budou přerozdělovat ty vlády. Zároveň Evropská unie zavřela hranice, což schvalovaly pak ty státy. A je tam spoustu dalších věcí, podívejte se do toho článku, já jsem tady nedal všechno, protože tam toho ještě mnohem víc, protože se to děje dál. A je to prostě v nějakém kontextu a dá se o tom zjistit víc informací, takže se podívejte ještě do toho článku, pokud vás to zajímá. To se týče té Evropské unie, tak se v jednom rozhovoru zaznělo to, že vlastně Evropská unie není vůbec žádný lídr, jaký by měla být. Takže já si tady pokládám otázku, jestli ta Evropská unie má být jako lídr v rámci řešení ty koronavirové krize. Ta odpověď by mohla být asi jako, že ano, že by měla být lídr, jako ve spoustě dalších věcí, ale vlastně reálně zároveň si musíme zeptat, jestli vůbec je v situaci, že tím lídrem být může, protože vlastně dost dobře nemůže. Za prvý platí to, že ta Evropská unie není nějaká entita mimo nás, ale ta Evropská unie jsme my, jsou to ty národní státy a politici zvolených z těch národních států, ale zároveň je to, o čem jsme se bavili před chvílí, že vlastně nemá na to ty výluční pravomoci, protože třeba to zdraví je jenom v části těch podpůrných pravomocí a kdyby to bylo v těch výlučných pravomocích, tak ta Evropská unie určitě by v tom byla akčnější, protože si třeba ve výluční pravomoci Evropské unie je obchod a vlastně hospodářství Evropské unie a tam ta Evropská unie je vlastně nejvýraznější, proto se o Evropské unii mluví jako o vlastně silném hospodářském celku. Pak třeba ty společné pravomoci jsou v zahraniční, v azylové politice a tam už to začíná drhnout. Viz spory o kvóty a vůbec ještě se furt ta azylová politika se furt jako řeší a není jako vyjasněná. A nebo jsou pak ty podpůrné jako to zdraví, kde nemá vůbec žádnou pravomoc. Takže vlastně pokud bychom chtěli, aby Evropská unie byla lídrem, aby byla akční, tak bychom jim měli dát ty výluční pravomoci, ty Evropské komisi, nebo aby mohla jednat prostě mnohem akčně v těch oblastech. Pokud jim to nedáme, tak tím lídrem tam prostě být nemůže a může být spíš nějakou podpůrnou prostě institucí. Zároveň, co se týče té Evropské unie, tak je ale potřeba říct, že opravdu nějakým způsobem selhává a takhle to na ty lidi prostě nutně působí a já to taky tak můžu trochu cítit, i když jsem prostě k tomu schovývavý. V čem prostě selhává a vždycky taková byla, asi zřejmě bude, že je prostě pomalá. Sice nějaký ty varování od toho Evropského střediska pro prevenci a kontrolu nemocí už šlo brzo, ale je to furt nějaká agentura, která nemá prostě žádný silný hlas. Ale co se týče těch reálných akcí, zavření hranic nebo vznik toho fondu, tak to přichází vlastně pozdě, když už dávno to ty země řeší prostě vlastníma silama a Itálii musí pomáhat Rusové a tak, i když ta pomoc není nic extra. Takže prostě byla vlastně pomalá, ale taková prostě vždycky bude. Tady pak je na místě se bavit o nějaký reformě, která by udělala mnohem akčnější. A třeba tohle bude jeden z dalších popudů,
když už to nebyla úplně migrační krize a ani nový volby do Evropského parlamentu, tak třeba tohle tomu zase pomůže, aby byla nějakým způsobem akčnější, ale záleží, jestli to vlastně ty národní státy dovolí. Druhý, v čem selhává, je vlastně ta viditelnost a hlasitost. To, že vlastně my nevíme, když člověk potom nepátrá, tak se vlastně nedozví, co ta Evropská unie dělá. Není to vidět a je to prostě málo na hlas. Tady si říkám, jestli to je ale problém ty Evropské unie. Je to spíš problém politiků a médií, že o tom takhle prostě nemluví. Ty politici, když tak hlasitě mluví o pomoci s Číně, tak stejně hlasitě by mohli mluvit o pomoci z Evropské unie. Média, hlavně ty mainstreamový, nebo ty média, které čtu já, tak ty o tom napíšou, jo, věc třeba Respekt. Jo, ale ty média, které čtou mnohem víc lidí, tak by o tom taky měli prostě psát. A to je taky větší téma, to, že vlastně Evropská unie neumí komunikovat ty svoje změny. Je to jedna třeba z agent Pirátů v Evropské unii, že tohle chtějí zlepšit, ale vlastně se doteď se to nějak nezlepšuje, jo, takže prostě tohle, to, že bude i Evropská unie pomalá a že není dost hlasitá v tom, co dělá a není vidět, tak to prostě je dlouhodobý problém a to si myslím, že je taky jedna věc, která se musí určitě změnit. To jsou ty dva hlavní problémy, které tam uvidíme vždycky. Tak. Takže jsme si řekli tu chronologii s tou Čínou, řekli jsme si, co dělá ta Evropská unie. Co v této situaci má dělat teda naše vlastně vláda? Jestli má teda chválit Čínu, nebo má chválit Evropskou unii a tak. Já si myslím, že když jsme se bavili o té Evropské unii, tak by měla prostě mnohem víc mluvit o té Evropské unii. Ale ne třeba o Evropské unii jako o Bruselu, ale i o těch sousedních zemích, co dělají, co my děláme pro ně, co oni dělají pro nás, to, že prostě teď se třeba řešilo to, že posíláme do Itálie ty ochranné obleky, to psal Hamáček, tak mu to někdo vyčítal, ale on si to dokázal obhájit, takže tohle taky víc komunikovat. Neřešit jenom Čínu, ale i řešit i tu Evropskou unii a možná jako poměrově, významově, kolik toho jde z té Číny, kolik toho jde od sousedů a z Evropské unie a takhle to nějak poměrně i dát prostě do toho veřejného prostoru. Tak snad se to bude dít teďka víc. Dál, co by určitě měla ale vláda dělat, když už odhlídneme od Číny a od Evropské unie, tak by měla hlavně podporovat lidi v České republice, podnikatele, občany, protože ta podpora není vlastně nějak extra. Jo, ta podpora občanů, dejme tomu, je nějaká retorická a to funguje dobře, nějaká taková ta motivace, to funguje dobře, ale jak vidíme, tak ty Češi se spíš jako organizují sami a dělají svoje vlastní akce, ať už to je šití roušek nebo vyrábění plicních ventilátorů. Je spousta podnikatelů, kteří chtějí pomáhat. Příklad je teďka ta akce na ty plicní ventilátory, který vlastně díky crowdfundingu už získali přes 10 milionů na to, aby to realizovali. Já jsem jim taky trochu něco přispěl. Takže chtějí udělat nějaké ty plicní ventilátory, ale je to prostě čistě jejich akce. Když se někdo ptal Hamáčka, jestli by stát na to neměl vlastně přispět, tak on odpověděl, že by vláda na to mohla přispět, ale vidět, vypadá to, že ten crowdfunding to pokryje. Takže vlastně zase si to ty občani dali sami. Nebo by mohlo taky přijít to, aby vláda vyzvala vlastně podniky český, ať šijou roušky a nějak to koordinovat, protože ty podniky různý to začaly šít vlastně sami, začaly to sami dodávat prostě ať už městům, nebo já nevím, domovům důchodcům, ale i doktorům, nebo krajům, ale kdyby tohle jakoby k tomu vyzval stát a nějak se to jako centralizovalo, aspoň jako verbálně, ne, že by všechny roušky měly nejdřív na vnitro a ty to pak budou distribuovat, tak by to bylo super, mám pocit, že tohle se udělalo na Slovensku, že přesně šla tahle ta výzva. Další příklad, v čem by stát mohl fungovat líp, je ta aféra Žufánek, jak vyráběl ty dezinfekce a vlastně pak, když už je přestal vyrábět, protože mu i došel materiál, tak mu pak zároveň přišla info, že mu zakazují dělat další, protože prostě na to nemá povolení. A sice mu pak bylo řečeno, že kdyby si o to povolení zažádal, že mu ho rychle vydají, to se vyjádřila takhle Schillerová, ale on už se seknul, že jako ne, tak s tím já mám trošku problém, že se takhle seknul, ale to jsem chtěl rozebírat samostatným videu, to už nechám bejt. Ale zároveň platí, že i další podniky si žádali o to povolení a furt ho nemají. Jo. Takže v tuhle chvíli, kdyby ten stát i třeba populisticky udělal krok, že by prostě to povolení urychleně vydal, ne aby to mohli dělat bez povolení, ale tím to povolení prostě dají.
minimálně je to místo pro to, aby se ty, zase ta legislativa v tomhle mohla zrychlit, snad nám ta krize v tomhle pomůže, protože třeba na to povolení oni potřebují souhlas od dvou ministerstev a od celníků, aby vůbec to mohli vlastně dělat. Dezinfekci, která je sice chemická látka, ale není zase tak škodlivá, je tam prostě ten líh v tomhle. Takže v tomhle by ta vláda měla být akčnější. Takže ani nakonec nejde moc o tu Čínu a Evropskou unii, o tom by se mělo mluvit. A určitě je dobrý si jakoby schánět ty velký objemy zdravotnických pomůcek třeba od Číny, to je super. Ale nedělat z toho zase tak velký halo, ale hlavní by to mělo být prostě ta komunikace nebo prostě ta práce s těma vlastníma občanama, podnikatelema a vycházet tím vstříc. Jo. Je víc i hlasů v tom, že ty podnikatele by chtěli pomáhat, ale vlastně ta vláda tomu nevychází vstříc nebo není tam prostě takovýhle dialog v tomhle smyslu. Další věc, o čem chci ještě mluvit, co jsem tady trošku jako naťuknul, ale ještě to chci zdůraznit, je právě role médií v tomhle smyslu. Protože já jsem říkal o tom, že politici mají víc mluvit o té Evropské unii, ale je v tom i velká role těch médií. A tady je zase příklad, zase v tom jenom rozhovoru, a je to i znát, že vlastně tam zaznělo, že to vypadá, že ty opoziční politici nebo ty další jsou nějaký politické strany, které se vlastně ztratily a není vidět, že by něco dělali. Je příklad třeba Piráti, že nic nedělají. Ale já, protože vlastně Piráty sleduju na Facebooku, tak vím, že dělají docela dost věcí, ať už v regionech nebo prostě na té státní úrovni, jako z hlediska opozice, vedou nějaký dialog s vládou a podobně. Vím, co se děje i třeba v Praze a tak. Jo. Ale to jen díky tomu, že sleduju na Facebooku, ale vlastně nikde jinde o tom není slyšet. Jo. Takže to je podle mě zase problém těch médií, ale zase jako říkat médiím, o čem mají psát, to je jakoby těžký. No. Jo, ale prostě dneska, aby se někdo jiný než vlastně vláda, nebo teď ten krizový štáb dostal do médií, tak musí dělat prostě nějaký velký jako výkřiky, nebo prostě být až moc extrémně vidět, aby vůbec se u nich něco trošku napsalo. Nějaký malý akce, co se dějou prostě v regionech, o tom se prostě neví. No. Média by teda měly možná tohle pokrývat nějakým způsobem víc, ale jako není to jejich jako povinnost, aby jakoby dělali reklamu opozici, no, to je těžký. Určitě by měly média podporovat vlastně občany a tu činnost vlastně, že by tady ty média by měly být spíš na straně těch občanů než těch politiků, takže když už ty občani dělají si ty svoje vlastní akce, tak by to média měly pokrývat, ale tohle se určitě děje, s tím problém není. Zároveň by média měly mluvit právě taky o Evropské unii, o těch našich sousedech, jako o sousedních zemích, co se děje. Některé média tohle dělají, byl by třeba ten Respekt, ale nedělají to vlastně všechny. A to by tady média, novináři měli dělat, že by měli vlastně i kritizovat vlastně vládu, politiky, proč přesně o tomhle nemluví, proč třeba nemluví o té pomoci z Evropské unie. Ale mě vždycky vadí na těch tiskovkách, když to slyším, že mně přijde, že ty novináři jsou strašně jako nepřipravení, vůbec neumějí reagovat a ty jejich dotazy jsou strašně jako banální, jo? Že tam není nikdo, nedá nějaký sofistikovanější dotaz podložený nějakýma faktama a tak. Takže když už na tiskovkách, tak takhle, a když ne na tiskovkách, tak nějakým jiným způsobem. Ale třeba v rozhovorech jako nějakých větších televizi, jako jeden na jednoho nebo tak. No. Ale víc takhle konfrontovat, víc potom prostě psát o tom, že ty politici se v tomhle nevyjadřují prostě přesně a tak. Už to je zase dlouhý, ale už se blížíme k závěru. Protože se vlastně dostávám zpátky k tomu tématu té propagandy. Protože vlastně to se děje i v tomhle videu, že já jsem mluvil o nějaký, jakoby, že si Čína údajně dělá propagandu a zlepšuje si svůj obraz. Zároveň jsem tady hodně mluvil o té Evropské unii, co pro nás dělá. A i ten článek v Respektu nebo server pro euroactive.cz, myslím, tam taky hodně se o tom píše, tak to je vlastně propaganda ze strany té Evropské unie. Takže máme vlastně tady takový souboj propagand, hodně se mluví o propagandě z Číny, z Ruska, ale samozřejmě je tady i nějaká propaganda Ameriky, USA, víc příklad třeba Huawei, anebo právě propaganda Evropské unie, v tom smyslu to všechno ta Evropská unie dělá a stačí jakoby tu činnost Evropské unie podat tak, aby to vypadalo, že dělá něco jako dobrýho, přitom to je třeba pomalý, jo, že se prostě to jenom zase informace přetočí nějak. U nás dobrý příklad. Tak pauza. U nás je dobrý příklad propagandisty, vlastně senátor Fischer, Pavel Fischer, který vlastně hodně pro té Číně vystupuje. Teď jsem to zbyl někde nějaký rozhovor.
a ten vlastně v těch svých vyjádřeních používá hodně silný slova až a velký zkratky, které už jsou prostě taky na hranici prostě nějaký jakoby propagandy a manipulace. Nebo prostě jakmile se už takhle dělá nějaký extrémní vyjádření zkratkovitý, tak už to taky není úplně jako košer. Jo, ale zase na druhou stranu je nutný říct, že on prostě má ty informace k tomu, že to téma sleduje dlouho, zároveň v čele toho obranného výboru zahraničního prostě má přístup k informací, ke kterému nemáme přístup všichni, takže jako myslím si, že to je nějakým způsobem relevantní. Jo. A je potřeba ale ty jeho vyjádření brát s nějakým nadhledem, jo, a nebrat to tak jako extrémně jako on, ale zase chce asi být slyšet, jestli se mu to třeba vyplatí v jeho budoucí prezidentský kandidatuře, to je otázka. Já bych řekl, že to spíš nakonec může být ke škodě. Jo, protože prostě je cítit, že tlačí na půl hodně. Kdo zase dělá trochu jinou tu propagandu, je třeba náš pan prezident Zeman, který prostě ve svém projevu 2 minuty mluví o Číně, ale nemluví právě třeba ať už o Evropské unii, anebo o jiných věcech. Nebo Hamáček, který tu Čínu taky hodně vyzdvihoval až do té míry, že se vymezoval i proti těm kritikům té Číny, jo, že to taky nemusel tím trávit ten čas. Jo, ale rozhodně platí, prostě tu propagandu, já ji vnímám prostě jako nějaký PR, jo, všechny země, nebo nějaký celky, takovýhle politický, nebo nějaký velmoci, obecně, nebo korporace, všichni tyhle si dělají prostě nějaký PR. A to PR je nutně vždycky jakoby zdůrazňování nějakých jako silných, hezkých stránek, případně útočení na nějaký oponenty. Takže ta propaganda je vlastně takovýhle jakoby PR. Takže v tomhle smyslu to vlastně dělají všichni. A je teďka na Facebooku, když jsem anoncoval, že budu točit tohle video, tak mi tam psal divák jeden, abych řekl, když neřeknu, že propaganda je špatná, že nemá smysl se ani na to video dívat. Ale já vlastně nerad říkám takovýhle věci, že jsou špatný nebo dobrý, prostě to je jev, který se děje. A je dobrý o něm vědět a jakoby, když už člověk tu propagandu nějak spatřuje, tak se dívat jako skrz ní. Jo, a spíš se mít informace zase z více zdrojů. Podle mě je v tomhle důležitý právě, když už se tohle děje, tak jsou důležitý vlastně 3 věci. Jo. Že je důležitý, aby to bylo vyvážený, a aby ty informace šly teda, dá se říct, ze všech stran. A když už tady do nás tepe ta čínská propaganda, tak ať tady má prostory ta evropská propaganda, aby to bylo prostě podle toho užitku, co je vlastně pro nás přínosnější. To, že máme zdravotnický materiál od Číny ve velkých objemech, to je určitě velký přínos, tak ať to má takovýhle prostor. To, že máme ale vlastně 30 miliard, dostaneme vlastně z nějakého fondu, můžeme vlastně si vzít přímo na následky toho koronaviru, to je taky prostě podstatná věc. Tak aby tam byla tato vyváženost. Druhá věc, aby tam vlastně v tom, aby to bylo transparentní. Aby ty informace o tom byly vlastně kompletní, aby to líp proudilo. Jo, to je zase příklad toho, že o tom, co ta Evropská unie, tak vlastně chybí informace a člověk to najde jenom vyloženě na nějakých proevropských prostě serverech nebo na proevropských prostě proevropských médiích. A není to jakoby čistě otevřený nebo jaký transparentní, ale je to prostě skrytý hodně. No. A důležitý samozřejmě je prostě v tomhle smyslu kontext. Jo. Vždycky ty informace, co jdou, a to se děje, tak je dobrý vnímat v nějakém kontextu, v nějaké chronologii, vysta Čína, kde vlastně kde je důležité myslet na to, že ta Čína, že tam ten virus vlastně od nich pochází, a nejenom tenhle, ale i ty předchozí, že když to tam vypuklo, tak jsme jim poskytovali nějakou humanitární pomoc zadarmo a oni nám teď poskytují něco za peníze a tak. Nebo je dobrý u té Evropské unie vnímat, jaký má pravomoce, že vlastně ta ochrana zdraví není v pravomocích prostě Evropské unie, Evropské komise a řeší si to ty národní státy. Když to tohle člověk pak ví, tak prostě už to vnímá zase nějakým způsobem jinak. Tak, už jsme v závěru. Tak to jenom trochu shrnu. Takže za mě. Ano, nakupovat od Číny, určitě se to hodí, nikdo jiný není schopný dodat takovýhle objemy prostě těch zdravotnických pomůcek, když je teda potřebujeme. Ale mělo by to být bez toho klanění. Je dobrý, že chráníme ty občany takhle rapidně, to je samozřejmě důležitý, ale nemusí to být za cenu prostě nějaký naší prostě suverenity a hrdosti. Druhá věc, víc mluvit o Evropě, aby se to vyváželo o Evropské unii, ale ne o Evropské unii jako instituci, ale i o těch sousedních zemích, o těch státech, co se děje prostě tady.
Další věc, kterou chci zdůraznit z toho, co jsem říkal, je to, aby ten stát víc podporoval ty podnikatele a občany, aby víc jim vycházel vstříc a víc s nima spolupracoval. Jo, o tom se dost mluví, takže prostě v těch dílčích projektech, aby ten stát s nima vedl ten dialog. A poslední věc, co se týče propagand, tak asi to je to nejdůležitější z těch tří věcí, vyváženost, transparence a kontext, tak je právě vnímat ten kontext, aby, to je vlastně i vzkaz pro vás, abyste vlastně, když čtete ty informace nebo jste předmětem nějaký propagandy, tak abyste vnímali víc ten kontext a jakoby tu chronologii, historii a tím pádem tomu rozuměli vlastně trochu víc, že to není prostě tak černobílý a že zatím může být víc než jenom nějaký jednomediální vyjádření jdoucí z jakýkoliv strany. Tak jo, tak je to všechno. A díky za dokoukání, pokud jste to dokoukali až sem. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi komentář k tématu, co si o tom myslíte. Můžete mě sledovat na Facebooku a na Instagramu, na Twitteru. A tam na Facebooku jsem nejvíc aktivní, na Instagramu mám soukromí spíš věci a nemoc často na Twitteru. Tam nedávám skoro nic, jen tam stíhám své videa. Zároveň mě nemusíte koukat takhle na mě na videu, ale můžete mě poslouchat i jako podcast na Spotify a na Apple Podcast. Tak jo, to už je úplně všechno, takže ještě jednou díky za dokoukání, mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak jak se vám líbí dnešní prostředí, není to ani koupelna, ani knihovna, zároveň tady možná trochu ruším, ale snad to není slyšet tolik, musel jsem to vzít trochu ze spodu, takže nemám rovné linie, což bych rád, ale prostě neměl jsem tolik času to chystat a možná byste viděli za mnou moc bordelu. Takže tak.